Jedem, označil si. Mhm. Akorát nejsem rozehratý. Nevadí. A Cox, to ma teší, že sa stávam aj takýmto spôsobom dosť známy. Tam mám. Kde si ste vysť? To asi ste vysť. Dá, tam sam. No, tak nevymýšľaj. Já se jenom označoval lamu, jsem chtěl. Aj. Točka, zás nemáme níž a zás si označil tu oblast, kde jsou boti. Však hej, však zabijí a oni mají zbraně. No jasné, ale já jich nemám, keď padám, víš? Musíš najít. Kde? Dobré! Oj. Ne, já už ma vybavil. Jsi z něho zbraň, ale měl. A už jsem ale takovou slabou. Čau, Cox! Haló? Jo. Proučuješ ma, lebo som zás myslel, že som bola niekoľkou. Áno. Alibaba, na kiku to uvidíš. Dojdi na kik, tam je hlavný stream. Dobre, máte v pohode. Bez dodatku, čau. Žeš, a? No ja dělám nějakou zbraň. Počkej, tu mám volá, tu jsem našel volača. Musím to rezolu toho. Kdo ty rozbíjáš, prosím tě? To máš toho, jsem dělal toho. Juuu, dobré. To máš, shit. Kámo, to kde si stihl ponacházet toto všecko? Dobré, to tam mi daj. A jdem vyčarovat kasu aspoň. Čeroval jsem kasu. Wow, ty kokse, jak... A neseká mi to, dobré to jde. Ale? A já jsem se zabil s medailonkou. Ještě tu běhá volade, počujem. Ona mi už běhá. Vybavil si ho? No. Mi dáš ho dva, tak už. Dobrý. Jo! Dík. Já ho nažil, ty to bylo. Já mám 90. No. Ah, dobre sme začali, no čo ti poviem. Ale ja ešte žijú. Čo hrám? Fortnite hrám, chalani, na kiku. Hlavný stream je na kiku. Udov Matejko, čau. Ja to hlám. Ja neviem, keď je. Kámo, včera, jak som skúšal ten stream, za hodinu a pôl ani nesekol. Som zvedavý, či to sekne dneska, alebo ne. Jako na kiku, jo? Na kiku, no. Máte zníješ, jak by som tě mal stále mať. Nejde mi Wi-Fi, nie. Jasné. Čo bude? Fortnite na kiku, chalani. Vůbec, čau. Hlavný stream je na kiku, chalani. Link nájdete v mojom profile. Ma nevidíš online, nevadí, máte potom to pozrám. Samo, čau. Ježiš.
Žijem, žijem. Jsem vědavý, jak dlouho. Zase. Zase tu volá domota. Pokud si to není ty, tak zase tu volá domota. Kdo? Nevím. Vidím na stopy, ale nevidím. Jo, já ne. Jo, u mě no. Ježiš. Pod. Pod, ale dobře vybavený bod. Můžeš jít ke mně baka, zatím já tady mám šily pro tebe. Jasi, jdem. Kde mám tu týpka? Ta už dole. A já to jsem zase chtěl tak pobavit. Ale dobrý, no má, dobrý kvér má. Dobré, jsem se zabilil tě. Čo si hovoril, shieldy máš, čo? Jo. Ale je další za kamerami, jo, bacha. Fak to. On může je zabít. Daj mu. Kde? Tohle. Let's go. Ale mám kopu nábojů. Bol já? Tak ale! Můžete mi dát pokoj, aspoň na chvíli. Hej, ty kokso! Jubox, čau, koľko máš kilov? No momentálne 2. Na. 20 životů. Kámo, ja nesmím čítať ten chat, keď hráme, to sa nedá. To sa nedá jednoducho. Matez, dneska streamujem. Na kiku. Reálne. A inak, víš, čo som pozeral v questoch, je aj oný taký quest, keď chceš získať oný loading screen, kde sa musíš 5 razy schovať do tej škatuly a tak sa pohybovať. Jo. Víš, čo som mal včera? Jo. Fox, zas si tu. Máme tu Rýpala. Kubo, ty máš moderátora? Chceš moderátora? Nemám moderátora. Chtěl by si moderátora? Klidně. Já ne. Se budu střežit, tyjo. Tak cez víkend si k tomu sanil, lebo však potřebujem spravit ještě aj oné alerty. Potom by som ti ho dal. Ty by si chcela moderátora. Koks, to by si musela zaslúžiť alebo zaslúžila. Nevím, či si chlapec alebo dievča. Máš neutrálny nick, tak prepač. Matez, však si chtěl s tím hrát aj s kamošmi, ne? Označil si? Takže znovu... Půjdem sem. Na tu tvoji oblíbenou. Jo, konečně. Koľko lútu tu vidím. A čestka. Čau kámo, ide s náma? Jasné, naverbujeme ho, ne? Máme bota. Jo. Ježmarja, tady jich je hodně to. Hele,
kanál na AP. Nie! Dobre. Já měl to. Dal si ulti? Dá si to vám na klidně. Počkej, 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 dám si toto a hned tu škatulu mě nehaj. Mhm. Tak to. Je ten quest už má spravený? Aký? Ten ze škatuly. Čekaj. Malo by to být questov. Ještě ne. Ne? A tě škatulu, lebo mám. Můžem ti ho dát. Jo, jo, jo. Kde jsi? Tady za tobou. Já sice tež ještě nemám splněné, ale zeber to, zejde se to. A protože to nemůžu schovat. A mám, dobré, nemusíš tu škatulu nehávat, našel jsem další. Jak to divno víc. Musíme nachodit 150 metrů, tě. Dobré, máte spolu. Počkej, ale to je 150 metrov, tak daj sem tu s tím a já. Kámo, to je nějaká halus toto. Ale nejlepší je to, že včera jsem oné. Včera jsem jedného obláznil, tak to schoval jsem se do škatulí. A bude mě asi tak daleko, jak si teraz ty a vůbec mě neviděl. To nebylo to zrovna, ano, to bylo, nevím. Počkej, jak víš, kolko si zprávě oni? Počkej, tam je kasa, idem mu vybrat. Počkej, a toho bota, čo nám dali dole, lebo ty si ho zlikvidoval? Máš ho tu na mě. Lebo já jsem na verbu a bota, kde? Že on tady furt je, ale... Musíš ho koupit. Ale však já jsem ho koupil, on se na mě vykašlal. Já tě zradil asi. Jseš křesla. On se nedá ukecat. To si robíš prdel, ne? A tak. Jako... A máš goldy. Jo. To jo, tak tady toho nekoup, tady to nejde koupit. Mrat. A tady máš to, vypij si to. Nedá se uplatit. Dávaj, jdeme. Juka, můžu s tebou, všetci byste chtěli se mnou hrát, chlapci, ale to se nedá. Já vím, že jedí. Co robíš, nemám mi šoferovat já, ale tu vola to je. No, někdo tady chodí. Tady je další paklení. Počkej, já si doplňám munici. Tady v té budově, dovnitř. Ne, takhle tady, takhle tady, takhle tady. Čo ma blázniš? Tu, venku, venku, venku. Oh, oh. Dole. Hezky. Korunkový. A, korun. Jo. Okay. A. Kámo, či mi zrazu ten on jak rychlo jde. Keď nemá nový počítač, chlapci už ti objavili emoty. Paradička, ale moje to v tom čete žije. Jo. Pokud nebudu robit zlotu, tak budem happy. Co robíš? Jdem pryč. Ne. Přejdem, přejdem. Ale?
Wow, dostal to. A že to, vole, to vyprával, že to nevím hrať. Poď si zebrať náboje, ja si tiež nehám ti. Potrebuješ? Ty si rozbil to auto, že? Bono rozbil, ja neviem. Ne? O, tam je pumpa, tam je ďalšie. To je pešky, no. Pešo pôjdem. Pešo, nevadí. Záhorec, dojdi na kick, tam je hlavný stream. A Repi je tu! Jo? A? Čau Repi! Čus Repi. Haló Repi? Odko, jasné, ja som rodený Nitrančan. Repi, si tu? Ten jeho mikrofón. Jak už volá Bena Bogra? Nevím, dám invite, tak hádam bude, ne, lobičko, alebo... On našiel možno očuje, ale mi jeho nie. Mu zas môže blbnúť žiadny mikrofón. A on tam nie sa nakladá. Davy, čau! To pozvu. To občas blbne, čo vyskúšaj ty. Poď na panáka, pozývam. Jo? Pozývam na panáka. Dávaj, dávaj, dávaj. Dečkaj, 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 dečkaj. Jak sa rozdeluje, keď ste dať len jeden? No tak drž pravý a pak zmačni levý. Čo levé? Drž pravý tlačítko, ako myš, jej. A tak som ti dal obidva. Či, tak no. Prvnáš to. Nie, jeden si nehaj. No. A, toto mi robí furt. Davy, čo hrám Fortnite, ale hlavný stream je na kiku, dojdi na kik. Odteraz sa bez streamu len na kiku, lebo tam mi to neseká. Keďže TikTok... Musíme najít auto. Aha. A dojdu rýchlo pre auto, jo? A čo si volá čo? Ja tam dojdu, ja vám dojdu auto. Mám rád Between. Momentálne hráme dvaja, ale už dvaja by sa mali za chvíľu pripojiť. Máte tu dočkať, alebo čo? Tak tady taky není auto, ty vole. Čo je toto? Nevadí, kašli na to. Bez control player. Čau. Kašli na to, ja tak už musím ísť do zóny. Pivácek, za koľko máš PC? O čo ti ja vím, kámo? Peťo, joho, keď chceš vidieť hlavnú hru, dojdi na kick. Na TikToku je preto stream pustený takto, aby ste vedeli, že streamujem na kiku, lebo veľa z vás sa ma pýta, že kedy bude stream, tak keď je stream, tak je teraz na kiku. A o čoľko budú bývať... A budú bývať streamy len na kiku. Záznamy na YouTube a na mojom reaction kanáli. Takže asi tak, chlapci. Takto sa teraz veci budú mať so streamami, lebo na kiku mi to neseká, víte? Takže to... A počíš, mám... Bože, tady pojď... Daj mu, abaka, daj mu, daj mu. Oh, oh. Presiu s pratou. Ej, čo má... Bože, Kuba... Pán Popelnice, ako sa má? Celkom fajno, vo. Ona je, čo som ti stiel hovoriť, vole, čo som ti stiel hovoriť, ale... Ona je, zabudol som tam. Jaj? Že... Vole, aké mám citlivé ovládanie, tu je, pri mne. Čo je, hej? Čo je tam? Kámo! Pán Popelnica, budú streamať oné, budú streamy, ale na kiku, dojdi na kiku. Na kiku je čo hlavný stream, herný. Lebo na kiku mi to vôbec neseká a nemrzne, za to je toto oné. Za to je ma takto pustený stream. Filipendo, už len na onom budem streamovať, na kiku. Už len na kiku budú streamy, chalani. Preto je na TikToku teraz takto zapnutý, aby... Počkej, Abakas, počkej. Aha, aby ste vedeli, že streamujem na kiku. Lebo na TikToku mi to mrzne. Už tady, už tady, už tady, počkej, ja nemôžem teraz bojovať. Už som išiel do prdeli. A nemôžem fajtiť. Filipendo, čau, vítaj. Ale 11. místo, čo ste, pekne, pekne to bolo.
faca, pojďme do lobíčka. Dúfam, že tam bude repy. Ó, dostal som skin, no, ne, na čom? Aj, dočkaj, musím to. Dáme. Počkaj, počkaj, neponáhľaj sa, kde sa furt ponáhľaš? Ja sa musím prezlec, ne? Zase. Ja sa musím najprv prezlec a potom môžeme ísť hrať. Takže, profanoušky, autogram. Peťka, čau. Píkex, už som to dlho nevidel streamovať. Kámo, ani som nestreamoval, lebo mi to mrzlo, ale teraz sa streamuje na Kiku. Takže dobehni na Kik, tam budú teraz streamy. Repie takto vánočný stromček po Vánocach, vážne? No jasné. Ne, ten emot mám aj ja. Počkaj, to není on. To není on? A ten ti ukážem potom. David, neišiel by som funku, už hráme 4. Piči Kubo, čeká sa na tebe. Jo, ješ fada. Nespí kámo, nespí. Poďte, dáme korunky, dáme korunky. Korunkovej syndrom, ano. Já mám len 5? Jak to, že mám len 5? Já nevím, kolik mám. Já nevím, jestli to je PG Kuby nebo aha, moje, Jirka 9, má 20. Jirka má 25. Já mám 18. Aha, tak já mám 9 tedy. Jo, ty máš tamhle, já už to vidím. Jo, jo. Já mám jenom 9, no. Jsem slabý noob úplně. Krotix, už no, hráme. Evidentně jsme vzali dobrého hráče, když má 25 korun, takže dobrý. Či kokso. Jup, jup, jup. Hej, kramba. Chlapci, mne ešte stream nezamrzol, jak sa teším. A za chvíli, za chvíli. Sa to seká. Ty kokodani. Ja aj repy nemalú čerta na stenu, prosím ťa. Ne, to vôbec ne, si ja sradu jenom. Už idem... Ja sem rád, že ti to dá, ako isto. Už idem hodinu a 13 minút. Ani raz ti mi to nelaglo, lebo nemám žiadne stratené snímky. Ništ. A všetko drží na 60 FPS-kách. Kámo! To je nejaký si... Ja, a sakra, ja to nemám vôbec nastavený vlastne, pretože ja som kompletne preinstaloval full screen, jop, jop. To si? On direct. Já jsem musel přeinstalovat celý Fortnite, tak mi to crashovalo, jak jsme spolu hráli naposledy, ne? Já, ty jsi to znovu přeinstaloval? Jo, celý. Už jsem měl úplně nervy, protože každou hru mi to šlo potom do toho. Mi to vždycky crashlo, no. O, tamhle skáčem, jo? Tak jo, dobrý. Repi, ty jsi to zakrikl. A mě to teď taky začalo jako hovovat. A ináč vyšším to aj môže byť, lebo že má dosť voľaký update. Jurka, áno, bude na YouTube. Len neviem, kedy ho stihnem postrihať, asi zajtra uvidíme. Alebo ešte dneska, jak skončím. Ale jasné, že bude na YouTube. A som nezabudol dať záznam. Ale padá ich sem jak múch. Pozri, ako mám hnusnú grafiku. Pozri sa na stream. Toto mi robí. Vidíš, aké to rúžové všetko? Rúžovo-fialové. Bacha, boti chlapci pod nám a ja mu padám rovno na hlavu. Prečo? Hrám brkonice, ty jo, vôbec nic. Rotix, čo som ti hovoril? Teraz hráme 4 už. Tak ale! Si mŕtvý? O, pozri, jak sa se mnou hrá, smrad. Pozri, jak sa se mnou hrá. Pozri, kúkni na stream, kúkaj na stream, čo robí. No, na ten just. Ja ťa kašlem, kámo, čo spravíš? Pozri, čo robíš, mate. Jo, málo pe životy, hej. A ja už som dead, taky. Pozri, čo robí. Takže je to na Jurkovi. Mne už i oddelal, mám tam kartu. Pozri, zmrt, pozri, ty koco, keby mu môžeš zahrešiť. Málo životy, hej. Smrad, kto to je? Gang Racers, však ja si ťa nájdem, vydrž. Ja si ťa nájdem.
Fuďka, lebo oné, mi na kiku klasický stream herný mrzol, tak som prišiel na kiku. A takto streamujem preto, lebo hlavný stream je na kiku a aby ste vedeli, že streamujem na kiku. Tak to každých 5 minút opakujem, vieš? Takže keď chceš vidieť herný stream, dojdi na kik. Klikni na link v mojom profile. Kto je ešte v hre? Jurka? Jediný Jurka. A Repi, čo ste? Však máš 81 level, čiže včera som musel leveliť, jak hovado. Že říkám, že jsme jezdili s Pichikubou a Kukubou. A. No, 5 levelov, denne za 4 dní máš oné. Kompelet Battle Pass. Oživujou, Jurko, oživujou. Chlapci, hlavný stream je na kiku potom, aby ste vedeli. Tam bol na kopie. Na kopci. Jurka, na kopci po tvojej ľavej strane. Po tvojej ľavej strane, tam. No. Ja som to říkal. Ja sa na to musím podívať, pretože mne to príde... Ready up, chlapci, ready up. Jo, počkaj. Ready up, dobre. Jak to nemám nastavený, tak mi to přijde strašně... A ani jsem nekoukal jako na video, já jsem to měl nastavený jako to měl Alkan, ne? Jsem koukal na videjko, víš? A? A to a... Vůk, ten asi úplně nepotřebuju, jo, to je tady to, jasný. Ale já mám dneska jako citlivou myšku a včera jsem takovou nemal, nevím, či nerobá update. Lebo já jsem pozeral Pajuš, on točí tež infošky o Fortnite a hovoril, že tam v tento týždeň, v čtvrtek alebo pátek, že bude voľaký veľký update. Aha. Šmaky, dojdi na kik. Na kiku je hlavný stream. Jurka, pohode, pohode ti to išlo. Žádnej stres, je to jenom o zábavě. Aj. Šmaky, dojdi na kik. Na kiku je hlavný stream. Nesmíme padat prostě hned k botu, musíme jít tu taktiku, že se nalevlíme někde a pak si do toho, no. Kubo, čuješ tu taktiku? Že? To už si neočul, čo? Že najprv sa... Počujem taktiku, počujem, počujem. Že najprv sa napakujeme a potom one. Díky šmaky, čak díky. Hej, čak hej. Že najprv sa napakujeme a do boja pôjdeme potom. To pôjde do klipu toto. Kupko, čau. Ohohoho, a letíme! Aha, zas. Kamže to letíme? No pýtaj sa, Kubasa. Ach jo, ach jo. Ano, už slyším to zoufání, to, takže... To znači to první vy a to tady vybrá zkrátěžíš na ty zero buildy. Ondík, nie vôbec. Kuba má jedinej právo označovat nás. Já jdeme tam na tom pumpu, tam vždycky volá čo bolo. Ono potom je jednodušší tohle někoho zvíc do toho značí. No tak teraz bude na vidě Kubo, čo myslíš? Nemůžem to být furt len já. Potom já jsem za toho debila na TikToku, víš jako. Prosím tě, až uvidí můj gameplay, tak... Ozaj, Repi, ty to nahráváš, tyž? Ne, tak teraz ne, teraz ne. Já jsem nahrával včera ty autíčka, tak jsem se snažil jako přes tu filmovou, ne, tam něco robit. No. Jakoby. Něco se mi povedlo, něco se mi prostě nepovedlo, něco tam furt dělám špatně, takže se musím podívat ještě na nějaký videjka a... A čo tam robíš špatně, prosím tě, však on nevím, se... nevím. Co se tam dá něco pokazit? Nezdařilo se mi prostě úplně tak, jak jsem chtěl. A kde mám oné odkaz na tvůj kanál, však si hovoril, že mi ho pošle, či ještě furt si ho zabudou? Ty myslíš ten YouTube? No ano. Ti říkám, že já nevím, jak to je, protože já tam mám akorát retrievera se sluchátkama, si to nepamatuju. Jestli si to pamatuje Zetrix, Postříme to, zkusím pozrieť. Jako si tam normálně Repi, alebo Repi Cheap? Myslím Repi, Repi. To tam ještě 30 kanálů našlo minule. No hledej, hledej to. Hledej retrievera se sluchátkama.
No, dobré. Pixby, Cerus. Díky Ondřík, díky za TikTok, či za to logo, díky, díky moc. Chlapci, vole, ako som ďaleko od vás. No a prečo to robíš? No lebo som sa chcel najprv nalútiť, víš? Lebo za každým, keď ideme do tejto lokácie, kde to Kuba vyberá, za každým dostanem na frk a nič nemám ze sebou. Tak som sa chcel najprv trocha nalútiť. Jo. Však hej, však hej. Však hej. Lebo to mi Kubo celý čas musí prdel za hlavne zachraňovať. Musíme držet u sebe. Však toto. Jasný, ako tým, najpak je rozstřílíme. Počkaj, ale ja idem query povymíňať, tu vidím voľa čo zelené. A kdyby vám došla munice, tak po nich hoďte bouchačku. To má z voľakého filmu, čo? Jo, jo. Ježiš, kde to bolo? V jakom filme to bolo? To bolo žhavé vystřelené, když už neměl... Já, no, ano, ano. On už neměl náboje v zásobníku, tak jsou náboje normálně, co tam leželi, hodili je po nich a oni popadali, ne? Ty kokso, to bylo. Halif, či Halik Sorač. Čau. Je to já tady furt hopsám, Jurka je už dost za náma, jako někde, ten je tam, ne? Chlapci, my se tu hráme a Jurka vybere všetku srandu za nás. Hele, tady jsou ty, na ty. Ty velký shieldy by tady měly být, počkej. A no, shieldy. Jop. A jsou tu. A do, a... na koho je runda? Nevím. A zabijem jo, bossa. Tak to. Víte? dám si, já ti hodím abakas, neboj. Čo? Mám plné. Aha, Jirka se s tě objíma, no? Pojďme se objít. Co to je do trezoru? Hele, jeden mi zbyl. Hele, tady je snipa. No beru. Ale tady to, 2 miliardy nábojů, jestli chcete. Čak a kde jsi, Jirka, kašli na to. Ty jsi v tom trezoru, Kubo, už? Ne, já čekám na vás. Ne? Jo, to není snipa. Tak jdeme. A kde jsi? No píči, Kuba je u trezoru, myslím. A, jsi tam? A pýtal jsem za tě. Ale jo, Kuba vravil. Jo, Kuba jo. Vravil, že nás čeká. O. Vďaka. Proletěl jsem se. Čekaj, kde je ten trezor? To vždycky zabudne, že kde ten trezor je. Jo, já vždycky jenom koukám, kde je Kuba, jako, takže potom to. Já? Potom jako to. Ale já jsme tu. Hlavně bacha jako minule, jo, aby jsme všichni nelútili, jo. Elifacemen to už hráme hru. Štyria. Dočkaj, já tu mám tuším quest. Voláky. Jaký mám, jo, mám dobrý zaměřování. Někdo na, hele, fialová snipa, no tak to nemůžu odolat teda, to nemůžu jako prostě. A s dobrým zaměřováním. Ještě toto. Na a co? Ještě já, mi daj toto. Jo, toto. Alebo si dám toto, dám tady. Si toto. Jo, počkat, já jsem se vzít ještě tu snipu a dát si tam ten stojánek. Kámo, tak já mám jaký kver, hej! Toto si poprosím a vymením ještě, na čo mám toľko zbraní rovnaký, toto si poprosím. A ještě... Kdyby někdo měl náboje do snipy, tak budu moc vděčný, kdyby mi něco hodil. Já ti dám, pojď. Mám všecko brokovnice, ale tak nevadí. Tady, pojď sem. Jsem tady, Kubo. Děkuju. Jirka Bruce, měj se, čus. Jednoho tu máme. No, vidím. Repi, kde jsi zase šel? Někdo po mně střílí, hoši. No žaboda by ne, keď si šel sám. Tam si vola koho viděl, že tam nikdo nebyl. Dobrý. PG Kuba s Jurkou mají potíže. Čak jdeme tam. A dobrý, fajn. To jsou boti. No takhle, dobrý. Pěkné. Hopi. Nice. Jirko, pojď, zvezeme se. Píči Kubo, pojď.
A víš to spravit tak, aby narátalo jedenkrát 150 tisíc, lebo já ten quest nemám splněný, mohl by si to spravit, já to nevím spravit. Trpě, zastav. Co mám? Ale Jirka se pýta, či nemáte náboj do snajperky. Já už moc ná. Tak Kubo, kde se? Já možno volá, ke mám, ale musím pozrieť. Prej, Repi, počkej. Jo, ty jsi u mě, jo, dobrý. Tak kam jenem uši? Abych šel sám, aby se abaka splnil ten kvast. Jedem. Ale já nešoféruje, Mirka šoféruje. Tak dávám boost, PG Kubo. Shift. Levej. Jo, mám to, dobrý, děkuju. Ale nevím, bylo to pěla benzín rychle. Dávej ho. Kámo, skoro, ale stělo by to. Stělo by to vačí kopec. Ale něco se děje na 150. Jeď tam na tom nejpad. Vaka 100, udělá quest. Jo. To jsou další level, no. Já taky, 82 už. Tady se valím jako šnek, vystupujem. Tu se střílá, tu je veselo, chlapci. A je tam aj oný medailonkový, takže bacha na to. Náboje mi došli. Musím vymenit. Já tady bloudím. Ale! Kámo, táto brokovnice je úplně na figu. Tu už vace brát nebudem. Knok! Je u mě na blízko. Emil, porno hraješ. Čo? Víš na čo je to, čo si napísal? Ještě si to ani neviděl, ten nepis prostosti, prosím tě. Už tady je. Jop. Hoši, až by vám to nevadilo, ostává mi 50 sekund. Dobre, po mě dostřílí, po mě střílí, brat. Jo, po mě taky, ale. Z kopca. Ale zatím strava. 34 sekund. A jediné, co tu mám v žrádlu, je zelí, tyjo. Toto máš vždycky tak pobaví. Čo? Keď tě svolá do pri tebe stlačí F-ko. A zebere ťa. Call of Duty, lebo hlavný stream je na kiku, vieš? Od teraz tak budú bývať streamy, len na kiku. Tam Michel. Ja neviem. Viem, ale... ja mám zlatú, fajn. Hoši. A pak až pojď, mám tu lékárnu pro tebe. Tady jsem pod... Mám shielda, dočkaj, nám si shielda. A dáme si toto. Tady máš shieldy, jestli si je chceš vzít, a já si vezmu tady modrou zbraň, to se mi bude hodit. Já zasnu vystřelo. Ah, to mám tak najradšej. Takže jdeme tam hore, jo, jak označil PG Kuba, 600 metrů to máme. Chlapci, máme tu nástěnku ani do nedal bantinku, to je jako čo? To nesmíte vynehávat toto. Hele, ale ona je někde u nás, takže bacha. A bakas, a bakas. Jirka je tam, o, díky. To mi dělá ten quest. No, to bylo mi na čase. Jera, má tak to já myslel, že když je u nás bantina, že ji uděláme nejdřív. Máte včera se mnou výpekou? Dáš to? Jo, tak... Jo. Tam asi Jurka je... Bacha, nalavo. Jo, fajn, nevíš. Viděl jsi jich? Jo. To musí být velký kopec, se to nepovede takto. Však jo. Mám tu 4. Jo. Chlapci, hrajte se a my plníme quest jeden, který mi chýba.
chudáci, ty vole. Co jsme opustili. Nevadí. Ježiš, sorry. Co robíš? Omyl, omyl. O, oh, pojď, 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 pojď. Ještě to bude dostatečně velký kopec. To už musí vidět. Co robí, kámo? To bylo, já jsem nechal zabrzdit. To byl dobrý kopec, jen to styl rozběh. Jo, však je, tady tento, jen tento. Pávám od těba, jen tejto. Jen tejto, no. Patrik, jdeš hrát nie, kámo, už hráme skvady, sorry. Dobré, dobré. Já už tu budem asi len volakých pár pol hodinku. Pust to na tu onu. Kámo, teraz keď to nedáme. Jaj! Á, je to tam. Dobré. Aj, je to tam. Jo, dobrý. Jedem za vámi. My jsme to tady za tím sírkou vykostili. Konečně to. Sorry kámo, jestli si potřeboval, sorry. Vem si rybku, vem si rybku. Pěkné. Hej, proč se nemůžu hýbat zase v tom Fortniteu? No, jo, dobrý, raz, jo. Pojďme tu, chlapci. Jdeme do trezoru. Mám spra. Mám spravený ten quest. Je tady další medálny, když tak jo. Radí. U nás. Šampónek pojde dole. Je to příležitost vzít si ty... korunky. Jako to ale moc bych teda nejezdil na té motorce, protože nás uslyšej, že jo. Ta motorka byla ale na quest. A už se tady střílí. No, to je tiež blbé místo. Jeden hore bude. Dostal si ho, Jurko? Já nevyskočím pol metra. To je někdo medal. To se ho někdo, ten medal, ne? To se ho někdo, já mám ještě jeden. Tak ale víš... A on jde za náma medal, ne? No, víš, že ten medailonek svítí, jak by si mal terč na chrbátě? Co tam bylo? Pozor, asi se sem portnul. Díky. Kde jsi? Dvaja proti mne! No, môžem ísť tak. Fielda, ti do hajzlu, jo? Moja vec, čo budem hrať. A teba očúvať určite nebudem. Rýchle zóna! Abakaza, oživiť, rýchle. Á, dvaja išli na mňa. Ja som ti pomáhal, ja som tomu jednomu ubral 110. No, často, keď ja som padol. No, tak my ťa oživíme, že jo? Čo už? Zajistiť pozici. Pomožme mu. Jo. Ale tu sú... Ale chci prachy, ja chci rýchle do zóny. No ale tak kde mám tu staminu? Krávo, to jsem zase přišel o půlku HPček. Nemáte vole do kvěr normální? Já mám jenom zelený a jeden modrý, ale to je kšunt ten modrý. To je jedno, aspoň volačo, keď neníšť. Tak pojď, já ti dám. No, máš tady i dost munice do něj. Dík. Jo, já mám 3 killy, takže zase noobím, no. Já nula. Já sedím. Pěkné. Něco se děje před náma, N15. Vidíme. Jurko, nechoď tam sám, jsou tam dva.
nice. Chlapci, už len jeden tým proti nám. Já potřebujem 3 kill ještě. Na co? Aby jsem měl hotový quest. Je tak to. Já to tady hodím s kluzem. Pomeň tam okolo toho, ne, nech dojdu za nami. Hore na kopci, no, napravo, Repi, nad tebu. Tam som vidět jedného utekať. Po tvojej pravej strane, hore na vrchu. Jop, já už jsem v zóně. Nevím, či pojďme sa opevnit. Nevím, či sa mi to len zdalo, ale bol tam určitě. Jo, někdo tam střílí, kámo. Proti botom. Tu jsou dole. Jeden dead. No, kde si? Zazmal sa mi krávoviny ze sebu. Jo, doufám, že to tady vyhopsám nějak. Opěrný. Co se děje, co se děje? Já zabiju, prosím. My. Vzadu! Jo! Jo! Hezký chlapci. Ano, máme tady i po úspěchu v autíčkách, tady máme i úspěch v Zero Buildech. Tak co, dáme ready up ještě? Jo, můžem. Můžeme. Já jsem totiž, jak jsem jezdili s PG Kubou, tak já jsem tam přidával nějaký efekty, ne? Mhm. A dával jsem tam jako zemětřesení, ne? Třeba sopku, víš to? Taky do toho videa, ne? Aha. No a jedno jsem přemýšlel, ale to byl jenom návrh, že keď budeme hrát ty autička, takže já bych to nahrával a ty by si to mohl pak udělat třeba, já poslal bych ti to a ty by si to mohl udělat jako třeba poloviční obrazovku. Víš, jak to myslím? Já, no jasné, jasné. Že tam bude vidět třeba tvoje i moje jízda, chápeš? Mhm, jasné, v pohodě, pošli mi to kludně, už jsem tak raz jedno video robil. Opýtaj se Jodida. Já jsem totiž na to narazil úplně náhodou, když jsem zkoumal tu filmoru, ne? A tam máš jako... Já vím. ...plint screen, jako kolonku, ne? A to si dáš a můžeš tam dělat ty půlený videa různě. Aha. To je skvělý. Já vím. Já vím, já vím, Repi. Tam se dá robit barčo v té filmore. Chlapci, ale už jdeme skoro 2 hodiny a ještě mi nezamrzol stream. Paráda. To je dobré, kámo, to je paráda. Takže zítra zase pokračujeme, protože stream musí jet každý den prostě. No, zítra nevím, zítra mám robotu. Á, sakra. Ale keď tak, asi až o 6. okolo pol 7. bude. Dobre. User nie. Ty a všichni mají takový level, jen já mám 82, ty. Však ty budeš mať zítra čas, Repi, ne? Cože? Ty budeš mať zítra čas. Jasné. Tak to jsem rád. Ale zase až tak o tej 5., 6. no. Tak to přijdem zase. No však, jasné, to si dáme vědět, to já už budem dávno online, možno. A keď tak si napíšeme na Discorde. No jasné. A já jsem dneska musel jít Fortnite, protože včera jsem libnul dvě hry v CSku, protože jsem dostal Rusy a to byla tragédie, to jsem nedal ani hrát, ty. Chlapci, a dobré nič. Už jsem myslel, že mi lagol Fortnite, a ne lagol. Mě to přesunul do jiného channelu. A? Sakra. A jináč může to být tým updateom, že zajtra bude ten update. Lebo je to možno. Mě to taky teď trošku laguje jako. Lebo má být ten update. Kubo. Teď mám zase úplně jiný skin. Co? Tyjo. Co hrabe? Teda co jsi říkal, Bukas? Zase jo, ne, vybral tuto lokalitu? Já ne. Já jsem ji nevybral. A to vybral.
A nevím. Nevíš. Já jsem se načil do hry, už byla označena. Hele Kubo, je to Corpus Delicti, je to nahrávaní, hele. No klidně. Já si dělám legraci, Kubo. Jo, to nejde, ne? Jirka to sem dal. Prostě jsme to označili, jsme tu, no. Tak přežijem nebo padnem. Tak to tu. Tam pak musím nastavit Tigra zase zpátky, protože mi to hází automatický skiny nějak. Stavu se tam fajtí. No, ne, to jsem Kuba, já. Kuba se s tím nesere a okamžitě se pustil do toho, do šefa. No však, hej. Počkaj, kde je šef? Už umřel. Teď jenom dodělat tady ty nuby a může být. Repi, ty máš jaký hnusný skin? No, já nevím, mě to nějak teď zadu. Nastavuje automaticky a po každý mám jiný skin, takže já si to pak musím nastavit, až to, na to bude chvilka. Teď víš, já hraju jenom ty křika. Ten skin, ne? Ten mám oblíbený, ne? Toho tygra, víš? Aha. Já mám za zóny. Počkej. Snipy už jsou pryč. Nevadí, tak já jsem si vzal. Proč se to dávám všecko na tuto hnusnu onu? Jop. Ty už si tam dal tu tečku na tu brokádu, uvidím jak to bude vypadat. Počkej, mohl jsem nezračit toto. To je ale ušklivej. A, může být. Dobré, to bylo srandy. Jaký má být update? Víš čo, pozri si video Pajuš. Nevím, veľa novinek o tom hovoril Mates. Ale on už byl update, ne, nebo? Ještě len má být. Jo, nové, další jo. Velký, voláky, že velký má být. Tento týžden. Oj, karamba. No včera byl jeden, ale. No tak to bylo možno včera, já nevím. Len on vzpomínal, no, že to včera byl update, no. Tento týždeň a že to má být voláky velký update. Včera ten granát, že jo, a dostal s ní. Já no, může to být, že bylo tedy. Počkej, čo jen tam svítí? A čestka! Hej, abakazy, vidím tě. A já se vidím. To jsi byl ty? Jo. Já. Asi jo. Kubo. Tu je oný štít, Repi, nejste štít? Ne, já to nepoužívám, tady to vůbec. Já si to zeberem. Mně se to občas hodí. Co to tu furt stříla, to jsi ty? No, já jsem zkoušel zbraně, Dobré, jo, nenašli jste ty boxy. Nie, ale mali jsme tuto z roboty z turetu. Jdem. Někde se střela. Já to se oba ti poměru. Už jsem pri tebe. Už jsem je zneškodnil. Je to škoda. Dal bych jim ochutnat moji fialovou brokádu. Ty pohodě? Já. Jo. Kde máme čtvrtého? Běhá po poschodí. Uje. Ale musel být update, lebo ta postavička utěká voláko rychlejšie, tak neutěkala. Jo. No, nevím. Dobre, pomeň prečo toto. Ristek, s tým máš IQ 0, ďakujem. Až si dojde, já jsem teďka u vás. Počkej, kdože má IQ 0? Já. Dostal jsem taký pekný kompliment na TikToku do komentára. Jsou dneska obzvlášť hodný ty hejtři. Cením si. Tady není ten robot, ani. By se mi volal čo odkázal, ale nestím nadávat na streame, víš jako. O, tak víš co. Ale ty bys si měl dělat hlavu z toho, co si nějaký tragéd myslí, co kouká na tvůj stream, tak co? Ohrejo, pojď Fortnite, kámo. Kámo, nejedem, už má partiu s kebuhrám.
Chápe, už jsem tady byl, že nemohl být. A nepotřebujem další. Kolona se rozjíždí. Kámo, Jirka šoféruje. A to nemá ani vodič, jak se staví. Já taky ne. Ty máš obakaz. Jo? Ty máš obakaz. Já mám, no. Vodičák mám, ale nemám auto, dobré, čo? Dobrá kombinácia. Tak nějakou robotu, kde ti dají firemné? A víš, že to je dobré, keď očúvam tých ľudí, kolegov, čo majú autáky, každý nadáva na to, jak je to drahé, ty opraví, benzín, jak je drahý. Normálne som rád, že aj to auto nemám. Ale sa strieľa. Au. Ja som to nadal. Juchu, jeden krečnutej! Díky Repi, že jsi mi prešel po krížoch. To ber to jako rehabilitaciu. A? Já jsem tě ťuknul. Ano, ťukol si má a já jsem letal v povětří. Jo, ale já jsem potom jel na toho druhého a toho jsem zabil. To je v pořádku. Já ti nic nehovorím. Já potřebujeme robotě, epísičku. Len si bol prostě bez směry ujízdu, jízdy a pak raz. Že nesprávný čas na nesprávnom místě, ne? Ano, ano, ano. Chlapci, kukaj na to. Tada. A naše oblíbená. Zóna, musíme jít, dobrý. Hop. Operujem, kdo se pridá? Dobre, dili. Jo, teď jsme kousek od zóny, to bylo to auto. Kámo, tak bývaj. No, super. Baj. Jurka je zas 10 km od nás. Tak chlapec se vyzná, čo myslíš? No, tak má taky 220 level, nebo 200 SK. Dobře umí auta a i dobře hrá to. I dobře hrává tady Zero Buildy s námi. Čo je to? Já ještě musím jít do ruin, chlapci. Já tu mám questík, že visit ruin, reels and reach 75. To mám taky, kámo. Ruiny, kde jsou nejbližší ruiny? Máme tu vlastně nejbližší ruiny? Asi nie, čo? Nevidím, podívej se na mapu, abakazy. Ale já jsem s týmem, takže já nevím, kde seš ty, já jsem s týmem. Já jsem kousek od vás. A ruiny jsou pěkně daleko. Jop. Já jsem za chvíli při vás. Jo, koukám na to. Koukám na to a nerozumím tomu, čo to bolo. Hoši, dočkej. A já mám full. Já jsem fullka, zeberte si to, dostěte. O, už to mám. Nestěl... Nebo potřeb... No, to si ty abakazy, dobrý. Nestěl jsem to, ale zebral jsem to. Aha, Jirka ští, pozri. Hej, ale v té zelený je dobře maskovaný, jako. No. Takhle na veřejnosti. No, aspoň se schoval Luxium. Kratos, tady, čo hrám, Fortnite, Fonko hrám, ale hlavný stream je na Kiku, tak dobehnite chalani na Kik. Koľko máš rokov, Kratos? Veľa, kamo, koľko by si mi povedal? 50. Ja jdu autem a si jdu splniť quest. Dobre. Jo. Čo máš za quest? Koupit od toho nejakého robota, nejakou vec. Jaj, čo vtáčiť. Až máš blízko volade sklady, tak v tých skladoch je. Nevím, kde si teraz. Sklady, jaký sklady? No, asi tým smerom, jak... Dočkej, to si ty? Kdo je to? Ale pozor, blíží se tam k tobě korunka, jo? No, je vlastně jsou na druhé straně, opět na druhé straně zóny. Nevím, kde si, Kubo. Nevím, kde si. Kratos, 39. No, skoro si se trafil. Díky za zmrzlinku, Jožin Dale. Boží. Ano. Ano.
Proč mám taky blbý pocit, že tu nikdo nebude? Debik Ceba, čau kámo. Chlapci, dojdite na kick, hlavný stream je na kicku. Odteraz tam budu bývat streamy. Na TikToku streamu uvidíte jedině takto. Ale keď chcete vidieť hru, dojdete na kick. Pretože hráme ja, Kuba, Jirka a Rappy. Počkaj, tam je voľaké oné idlo. Za chvíľu bude ostrov, aha. Ideme na ostrov. Majme. Píči Kubo, doraž na ostrov. Eldon Papino, serut kámo, serut. Dojdi na kick, hlavný stream je na kicku, keď chceš vidieť hru. Jdu po pipeline, jdu po pipeline. Pipeline, pipeline. Ty kokso, Jirka, to jsi spravil toto, kámo. Jo, docela ti vyžral tu pipeline. No mi to vyžral, no. Chala nízko. Pojďme, odtudem to, jo. Krax, čau. Nevím, čo píšeš, ale aj tebe se rus. Jedem. Wow, chlapci, darčeky. Na dílka. Já chcem tuto, nevyžere mám všetky zlaté, abyste nepovídali, že jsem ukrlák. Já mám dvě fialové, jednu zlatou, takže já jsem teď vyzbrojený. Potřebuje někdo shieldy, mám velký shieldy, tři. Chlapci, ale už je proti nám asi len tři týmy jsou, tak čekaj bychom jich tu troška dočkali. Někde se strýla. Myslíte, že jsem pohodl? Pod námi. Kubo, ty si tu ještě není. Můžeme... Já už jsem sám. Jsem nad váma. Jo. Máme tu tým, opakuj! Jest by se hodila snipa. Já taky nemám a trpím. Bacha, snipu má. Má snipu, pozor. Čau, hej. Já se musím vylúpit. Hej, bola lékárna, kde... Ačkej, to asi tam hore. Nemáte to volat do snipu, chlapci? Nahoře je shield, jestli někdo potřebuje. Oni utíkaj. Majú tam bota za sebou. Bota majú za sebou. Já tam papíno, netuším. Zdrhaj, hajzlové. Bacha, v ruinách, v ruinách. Za náma. Jirka v ruinách je. Nevím, či malčuješ. Haló, haló, počujete ma? Kto je? Za náma sú tí. Áno, vidíme. Joško, Roško, čau. Patkaní, serut kámo. Díky za zrozumku. Repy má málo, to uráž má málo. Simonino, čau ty gamer. Chalani, dojdite na kick. Všichni umřeli. Hlavný stream je na kicku. A tam odteraz budu bývat streamy. Takže dojdite na kick, keď chcete. Tady repy, repy, tady repy, tady repy, tady repy, tady. A na TikToku budu streamy už len takto. Takže hlavné streamy sú na kicku. Kliknite v mojom profile, tam je link. Já jsem nevěděl, kde je, ale neměl jsem po něm jít, vole. Měl jsem vzít karty a zdrhnout, vole. Tak co, ještě jednou? Já si teďka půjdu už s Kubou. Tak jo. Tak čau. Tak díky, čau. Čau. Já taky díky, čau. Tak jo, vracíme Patka se nís. Do lobička. Pravíš, že do Nedling, jasné, spravím, len jsem na to nemal čas, budem se tomu věnovat cez víkend. Jo. Do lobička, Repy. Já už jsem v lobičku. No. Počkej, kolko mám? Mám 17 hvězd, tak já si jdu koupit, počkej, na Battle Pass. Ale patkaní zdaj bude aj donate link, hovorí Sania si k tomu až cez víkend, nemal jsem čas. Včera jsem to zbuchal tak narychlo, víš? Jurkas, čau Kubo a díky za hru. Eldon Papinov, servus kámo, vítám tě na kiku. Už jsem tu, tak vidím. Tak tam bude i Maco kapitán asi.
Len ten gaďo, čau král, Terus kámo, a dostal som oný, ten pazmek, jak sa to volá. Dobre chalani, budem končiť už aj ja. Dobre, tak jo, ďaká za hru, ďaká za stream a třeba zítra. Čau čau.